Čau čau, vítám vás u svého dalšího let's play ze Skyblocku. Oh yeah. A dnes jsem vám slíbil další kus mob trapky, ve který jsem si tady dole udělal vodu a jako až budu skákat ze zhora, tak abych spadl, aspoň ne abych spadl, ale abych měl trošku zmírněný pád. Jinak cestu jste vlastně viděli. A teď vám musím ukázat jednu věc, za kterou bych mu nejradši vynadal. To není tahle věc. Tahle věc je úplně super. Johnny přišel, nebo nepřišel, já ho poprosil, jestli nemá kabel. Jenže Johnny je tady králem podsvětí, jak si říká na tomhle serveru. A prostě dal mi neskutečně moc kablu a já mu za to fakt děkuju. Ale tohleto, to mě vážně štve, ale úplně nedají se prostě ty diamanty vyhodit, jo. Já jsem myslel, že je vyhodím, ale to nejde prostě. Ty diamanty se nedají vyhodit. No a ten stack tohle ironu mám za stack dřeva, který se neměnil s jedním hráčem, co tu hraje. Tak já myslím, že se do toho můžeme pustit pomalu. Jinak tyjo, mám tady problémy se neskutečným spawnováním mobů. A vážně mě to už nebaví. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. OK, tak to máme 12 vysoký a my potřebujeme 21. Takže 13, 14, 15, 16 a takhle dál, ale kdyby to bylo nějak jinak, nebo mělo by to být nějak jinak vysoký, tak mi samozřejmě řekněte, abych to neměl blbě. No, super, hlavně, že tady mám tu vodu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20. Co to melu? Tak ještě jednou ze zdola, no, půjdu. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Aha. 13, 14, 15, 16, 17. OK, tak to máme 17. 18. 19. 20. A teď teda ještě jeden takhle. A pak to bude vypadat nějak takhle. Jo, a takhle to bude dál. Ne, počkat, co to dělám? Ještě teda... Jo, vlastně mám to má být vysoký asi 20. Takže to bude takhle. Takhle. Tady už je to v pohodě. Takže já jdu dostavovat ze všech stran. Kablu mám dost, takže se nemusím bát, že bych ho měl nakonec málo. Páč, teda fakt děkuji tomu Johnnymu, ale za ty diamanty to se mě fakt naštval. Měli jste nás fakt... Já jsem to měl natočit, my jsme se tady... Dost dlouho jsme se tady o ty diamanty prali, že Johnny mi je hodil a já jsem mu je házel zpátky. Což bylo vážně vtipný. Já jsem říkal, že to nemám natočit, ale jelikož už mě to vážně nebavilo si to s ním házet, tak jsem si je nakonec nechal a měl jsem v plánu, že je vyhodím, ale ty diamanty se prostě nedají vyhodit, to fakt ne. No, tak to nevadí, ale... Tenhle díl uvidím, jak mi to půjde, možná, že tu mob trapku dostavím. Ale říkám možná, takže vážně nevím. A kolik mám kablů u sebe? No samozřejmě, že se rozsekám, že jo, ještě abych se já nerozsekal.
Už je tak vysoko. Udělám to jednodušejc. No a pak si tady dám home. Ale ještě vám tady ukážu, jak to jakoby bude vypadat potom. To bude nějak takhle prostě do těch stran. Ale tak já myslím, že většina ví, jak vypadá mob trapka. To akorát nevím, jak máme dlouhý tohle, jestli 9 nebo 8. No to zjistíme. Tam bude jakoby test takhle 2 proudy vody a tady se musí ukončit, jo, aby ty monstra se jakoby doplavily až sem k té díře a pak spadly dolů. No a pak to musím ještě nějak vymyslet dole, protože tohle to není celý plán. Takže set home. Tak a sb home. No super. Za prvý jídlo. A za druhý trošku víc kablu. Ještě si takovému tuhle tu řadu a myslím, že to už bude stačit, ale tak nevím, že jo. Tak a jdu na home. A jsem tu zpátky nahoře. Vidíte, jak můj ostrov vypadá krásně ze zhora, ta cesta kolem té farmy a tak dále, no. Jinak začínají mi růst melouny, což už je teda trošku na čase, bych řekl. No a tak. No a pak tady takhle jako bude plošina a oni budou padat do té vody. A tam dole potom tu vodu samozřejmě zastavím. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. 6. An pavouk tam. 7. 8. 9. Tak a teďkon budu experimentovat a zkoušet, jak mi to vyjde. Takže za prvé si tady nahoře udělám nekonečný zdroj a za druhé si teďkom zkouším tu vodu. Jak to poteče. Jo, takže to musím udělat o blok kratší. Takže zbořím. A tohle to bude už tady. Jo. Takže takhle to má být, takhle to má vypadat. Tady ta voda tady nebude, ale teďko ji tady budu mít, protože já si z ní budu nabírat vodu sem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a teď nevím. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Takže až tady takhle. Tak. Tady to si zničím, jinak tohle to bude trošku tichý díl, protože já jak se soustředím, tak neumím u toho pořádně mluvit. Sem a sem. Dobrý, zatím mi to docela jde, myslel jsem, že to bude na díl. Takže to možná uděláme v pohodě teď. Je, dobrý. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. No, no to fakt docela jde, ale už. No tak to bude trošku delší video, ono stejně jak to dělám v tom Format Factory, tak
je to potom kratší, nebo má to jakoby, není to kratší, ale má to menší velikost a lepší grafiku, což je úplně super program. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ten creeper tam ne, 7, 8, 9, tak. No, ono, já jsem to možná trošku zakřik. Jsem si právě teď uvědomil, že ono to zase tak rychlý asi nebude. Vidíte, a ono je to takhle splaví sem a tady to hodí pryč. Co je? Ježiš, tam je nějaký proud, nebo co? Jo, vidíte, taky mi toho odplaví a tady to hodí až dolů. Třeba se dostat nějak sem, tak. Takže teď tady zastavím tuhle tu vodu. Ale tohle si tady nechám zaplněn, protože jak já se znám, tak do toho budu furt padat. Mě teďkon šlo samo, tyjo, já jsem se úplně lek. No a teďkon to bude vypadat tak, že tady takhle v těch mezerách postavím takovýhle plošiny. A pak teprve přijde to horší a to je zastřešování. Což asi vážně teda bude sranda. A já si budu muset dojít pro ty torčky, nebo mě tady za chvilku přepadnou nějaký monstra. Taky jsem si zase vybral krásnou dobu. Zrovna začala noc. No a takhle ta plošina tady bude a tady se vlastně budou spawnovat ty monstra, no. Tak já jenom doufám, že jsem mu to udělal dobře, tu vejšku. Dobrý, kablu mám u sebe ještě hodně. Takže o kabel teď ani moc strach nemám, protože vím, že v bedně mám ještě hodně staků. Něco málo jsem si nakoupil sám, ale opravdu většinu toho mi dal prostě Johnny. Ale fakt mě naštval jakoby tím, že mi tady vnutil ty Diano. Protože kdo se koukal na můj minulý kanál, tak víte, že jsem ho pomlouval za to, že porušil slib, a to slib, že nebude používat diamanty, i kdyby tady byly k dostání. Jsem ho tam jakoby trošku sprdnul tímhletím. No a teď tady mám dia já, že jo. A vidíte, že to pěkně failím, protože to stavím úplně jinde než chci. Jinak si sem do panelu dám takhle kabel. No a dostavíme takhle tu plošku a do střechy se pustíme až příště. Tohleto musí být vysoký 2, nebo lépe řečeno třetí blok prostě už bude střecha. A to proto, aby se tu nespawnovali endermeni. Teda pomyslím, že to je proto, ale tak proč by jinak bylo vysoký jenom 2, že jo? No, myslím si, že to mám dobře. No, já bych měl pomalu končit, takže rychle dostavit. Aha. Jsem taky zmatený, že jsem to tam nedodělal, ne? No to už ale dodělám, to bezpodmínečně. Tak, rychle. Ne, ale tak už máme docela dost jako natočeno, takže
jsem to opravdu neplánoval takhle dlouhý. A hlavně jsem myslel, že postavíme jenom kus a ne takovouhle velkou tu, no. Ale udělal jsem dobře, že jsem se tady nastavil home, protože takhle se můžu vždycky portnout. I když mi to teda portne do vody, ale to nevadí. Tohle se mi líbí, takhle můžu chodit přes ten roh úplně. No. Máme nějaký další ostrov. Někdo už tam byl, protože je tam díra v zemi a není tam čistá. Ne, to bych nedal home. Tak a home. OK, a jsme dole. A vidíte, že už nám vyrost meloun. No, takhle se to vypadá pěkně, ale tam nahoře bych to měl ještě poupravit. To je tamhle mám chyby. No, myslím si, že to bude správně asi. No a pak to nějak tady dole budu muset upravit. Teďkon tady je voda, kterou asi hned teď odstraním. Protože stejně už ji nepotřebuju tady dole mít. No a sem dám třeba ještě housleby, aby to... A uvidíme, ještě tady to teda takhle zastavím. Rozkopu. Nechám to tam. No a tyhle stromy rostou jako diví. No a takhle nějak to bude vypadat. Nahoře ještě teda dodělám tu střechu, teď tam není střecha. Do příště si na to vemu i nějaký torčky a tak dále. A když tohle úplně bezva tolik koulu. Co to mělo koulu, koblu. Bezva fakt. Za tohle ti děkuju, ale ty dia fakt to z mě docela dostal jako tímhle. Jo a ještě hlínu mi dal vlastně, hlínu no. Jo a ještě tohleto jenom pro jednoho mýho dalšího kámoše, kterýmu vlastně jsem zapomněl udělat reklamu, takže ti dělám reklamu takhle, jo, abys to věděl. Já jsem dobrý debil, co? Ježišmarja, já jsem idiot. No tak takováhle blbost, to se mi už dlouho nestalo, abych udělal. Ježišmarja. Jak můžu dát písek na volný blok? Takže Bobson 98 má YouTube kanál, natáčí Battlefield, Play for Free a tak dále. Co to jmenuje a tak dále. Prostě Battlefield Play for Free. Tady pro tebe zasádím kaktus. A nechám ho tady takhle bejt. Stejně na to nefunguje ten bone meal. A nechám ho tady takhle bejt a o co, že vyroste ty troubo. Proč si myslíš, že tady máme písek a nemáme tu 3, ale máme tu jenom 1. No, takže takhle. Jo, takže takhle to tam nechám a uvidíš, že vyroste. A jestli ne, tak to bude proto... Co to bylo? Jo, to bylo tamhle, no jo, tak to jo. Takže já se s vámi pro tento díl loučím, Bobe, podívej se na to. Jinak Bobsonovo kanál dám do popisku videa, protože jsme se rozhodli, že si uděláme vzájemnou reklamu. A já se s váma teda loučím a... No, co ještě víc říct, asi tak čau čau.